Když jsem cestovala teď vlakem do Vsetí na ráno, tak si říkám, no, měla bych si otevřít tu anotaci, co jsem posílala předem před půl rokem, o čem asi ta přednáška má být, i když už je zhruba zestavená. A zaujalo mě to, jak jsem to tenkrát formulovala, že tam hned v první větě bylo, nesení kříže není zrovna oblíbená disciplína. To asi tady někde v těch. A jsem říkala, to, to jsem hezky řekla, to, to není asi v žádné církvi to prostě nezní nějak úplně dobře nebo něco téma, který by byl pro nás nějaký vzrušující a nějaký trhák. Máte výhodu, že teď to není na to, že tady přijde, koho, koho to baví, ale prostě se to vysílá a hotovo. Ne svůj kříž, jak a proč, to je to téma. Už před pár lety tady na United Festivalu jsem měla jinou nechutnou zakázku, vysloveně mluvit o tajemství kříže, o znamení kříže. Ne, nechutnou, protože kříž je prostě strašně důležitý. Je to znamení úplně ústřední pro nás, pro křesťany. A musím říct, že mě osobně velmi, velmi drahé právě, po, a čím dál víc. Ale přesto, když jsme o tom tady přemýšleli, tak jsem si uvědomovala, musíme to udělat jako loupání cibule, úplně to trošku dekódovat vlastně a tenkrát, já to připomínám, protože tady na United Festivalu nebyli diváci televize Noe, tak přeci jenom řeknu ve dvou větách tu trest té před několika lety té přednášky o znamení kříže, protože je to důležité pro to pokračování. Tenkrát jsme mluvili o tom, že ačkoliv původně kříž byl mučící nástroj a znamení spíš smrti, něčeho velmi jako těžkého, nechutného, ponižujícího, deptajícího, tak pro nás, pro křesťany, je kříž Koncentrát radostné zvěsti. Nemůže to být jinak. Je to koncentrát radostné zvěsti té, té dobré zprávy evangelia o tom, že Bůh má má nesmírně rád. Proto byl ochoten udělat to, co udělal pro nás skrze kříž. Ale taky je tam druhá část té radostné zvěsti, že člověk má nesmírnou důstojnost. Takže Bůh byl ochoten jít až takhle daleko aby ho navrátil do toho vztahu se sebou, aby ho znovu pozvedl. A tohle je taková preambule prostě k tomu tématu, protože kříž pro nás není jenom symbol nějakého trpitelství, tíhy. I když nemůžeme to tam odpárat, taky to není ten přívěšek pozlacený na krku nebo u někoho takový malý pektorál, někteří křesťané nosí spíš takový biskupský, zvlášť konvertité. A nic z toho není vlastně ten kříž Kristův původně má ten aspekt toho utrpení, má ten aspekt nějaké tíhy, ale chci znovu říct, že my se na kříž díváme ve světle vzkříšení, ve světle Evangelia a je to především, především koncentrát dobré zprávy, radostné zvěsti. Z toho přecházím do takové, řekněme, podmnožiny toho dnešního odpovídání, že pro nás, i když je kříž strom života a pramen vody živé, tak přesto zůstává takový nějaký intermezzo a to je to nesení kříže, kde skutečně jde o něco těžkého, symbolicky to, jak říkáme všem možným zkouškám, říkáme tam, říkáme utrpení, že to je náš kříž, říkáme tak pro následování, pro jméno Kristovo a tak dále. Východní křesťané mají jednu takovou krásnou ikonu, možná jste ji někdy viděli, jestli ne, tak si můžete někde vygooglit, protože má mnoho provedení, ale vždycky to schéma je to samé. A říkají tomu ikona vzkříšení právě. A tam se zajímavě tím obrazem vyjadřuje to, co jsem doteďka řekla. Je tam vlastně Kristus už oslavený, vzkříšený nad propastí temnou a nad tou propastí tam se pod něho nohama vlastně jsou skřížená dvě břevna. Skoro by se řeklo takový vznášedlo ve tvaru kříže. A Ježíš tam na, stojí jakoby nebo nad, nad tím letím křížem nebo někdy i na něm přímo. A na jedné straně je zástup eh, patriarchů od Adama přes krále Davida a dál. Na druhé straně zase zbožných žen z Bible od Evy a dál. A vlastně Ježíš je to symbol toho, že Ježíš svou obětí na kříži vstoupil až do té nejhlubší, nejtragičtější vzdálenosti, kam se člověk mohl dostat od Boha, a odtamtuť ho pozverá. Odtamtuť ho, jako kdyby rve, skoro bych řekla, nahoru, ve smyslu toho výroku písma: až budu vyvýšen ze země, potáhnu všechno k sobě. Takže většinou jednou rukou drží teda toho Adama, a za ním teda ten řetěz těch patriarchů, těch mužů, a druhou rukou tou Evu na těch lepších ikonách, na takových některé z nich tam tu Evu nedrží, ta se tam má tak nějak vsáknout ty ženy, ale tak už je pojetí různých církví. V každém případě táhne člověka, že Adam je člověk, že jo? táhne ho prostě k sobě, táhne ho do té slávy, v které už je on sám. A moc se mi to líbí, protože v tom obrazuje nádherně naznačeno to, že ten kříž, tam je říkám, je opravdu něco jako vznášedlo, které nás jednak brání tomu spadnutí do té propasti temný, kterou má Ježíš pod nohama. A jednak jako kdyby No, jako kdyby to všechno prostě táhne nahoru. A tohle je význam kříže, který vnímáme už my, jako křesťané. Už ne, říkám jenom mučící nástroj Římanů, který měli dokonce vyhražený jenom pro neřímany, pro otroky. Teď to nesení kříže má možná, bych řekla, dvojí význam, možná mnohem víc je těch významů, ale já si tak nějak uvědomuju dva, dva základní, který asi je dobrý se u nich chvilku zastavit. A to první je, ve významu tříbení našeho očišťování. Ten druhý podíl na výkupném utrpení Ježíše Krista, podíl na jeho utrpení pro druhé, pro lidi kolem nás, pro církev. Takhle o tom čteme v listě Kolosanům, první kapitole 24. verše, že se k tomu vrátím. A tohle není to úplně zřejmé možná ve všech církvích, nebo ne, takhle se vyučuje o tom ve všech církvích, ale přesto si myslím, že to má dost podkladů v božím slově, takže si troufnu takhle to trošičku rozvinout. Zastavme se trošičku o toho prvního významu nesení kříže a to je tříbení, očišťování. Jenom nastřelím pár míst z písma, mohli bychom procházet různé biblické postavy, od starozákonních do po novozákonní, anebo dokonce postavy církve z celé historie. Ale vezmu jenom pár výroků z písma, který to nádherně ilustrují tohleto téma. Jednak znáte Vinou Révu a Vinaře, to očišťování Jan 15. kapitola. U toho se nebudu zastavovat víc, máme to všichni, to prořezávání vlastně, což už taky to slovo prořezávání taky nevypadá jako oblíbená disciplína samo o sobě, ale víme, že to je nutné právě proto, aby se rozmnožil život, vlastně proto se to děje, aby se rozmnožila plodnost, abychom nesli ovoce, které stojí za to, které zůstane, které je to ovoce boží. Tak to je ten obraz Viné Révy, ale pak je vysloveně několik míst, které mluví o tom tříbení, o tom očišťování. Je to jednak Sirachovec 2, to jsou deuterokanonické spisy, někdo to možná nemáte v Biblii, ale není to zakázané číst. A je tam nádherná pasáž v druhé kapitole, která už mě moc krát podržela, pozvedla aspoň prvních pár veršů. Začíná to. Synu, dešli šli sloužit ti pánu, připrav se na pokušení, neznepokojuj se tím, co tě potká, a tak dále, a tak dále. A pak pátý verš říká, neboť zlato se tříbí v ohni a v peci pokoření lidé bohu milí. Zlato se tříbí v ohni a podobně lidé Bohu milí se tříbí v peci pokoření. Jenom drobnou odbočku pokořování v písmu není nikdy to, že nás Bůh deptá, že nás zatlačuje do prachu, že nás ponižuje, to je úplně něco jiného. Pokora to je návrat do autentičnosti, návrat do toho, kým opravdu jsem, kým jsem v očích Božích jako je to ztráta všech iluzí o sobě, všech falešných já, ale je to návrat do té nádhery pod božím pohledem. Tomu se říká to boží pokořování. Návrat do pravdy, takhle bychom to mohli říct. Někdy samozřejmě musíme se stoupit, když jsme někde v nějaké bublině teda své důležitosti nebo své soběstačnosti oddělené od Boha. Ale není to ponižování, to chci jenom říct. Takže... slato se tříbí v ohni a v peci pokoření lidé bohu milí. Pak je takový krásný místo, mnohovrstevný v Lukášově evangeliu, 22. kapitola. Od 31. verše tam říká Ježíš před svou smrtí: Krátce Šimone, Satan si vyžádal, aby vás měl tříbit jako pšenici. Já jsem však za tebe prosil, aby tvá víra neselhala. A ty, až se obrátíš, posiluj své bratry. To je pro mě vždycky takové dramatické místo a vlastně až zarážející. Víte, že v tu chvíli, kdy mu Ježíš tohle říká, tak Petr má za sebou tříletou takovou opravdu školu, evangelizace bychom řekli, nebo teologickou školu, opravdu tu nejlepší formaci, kterou mohl mít. Jo? To ne jako v našich různých podivných farnostech a zborech, ale opravdu dostal to maximum, co mohl mít a Ježíš mu tam říká Petře, ty až se obrátíš, posiluj své prátny. To už má za sebou tu událost u Cezare Filipovi. Kdy dokonce byl pochválený, že to, co řekl, mu, je vyrotělo a krev. A dokonce byl už zvolen tím. My katolici bychom řekli papežem, někdo jiný synodním seniorem, prostě prvním z apoštolů. Opravdu už má i autoritu svěřenou vlastně v té začínající církvi. A Ježíš mu říká: ty až se obrátíš, posiluj své bratry. A ještě k všemu říká, já jsem za tebe prosil, aby tvá víra neselhala. Nedávno jsem si uvědomila, on neříká, já jsem za tebe prosil, abys neselhal. Protože dokonce to selhání Petrovo, už jako předzvěděné Ježíšem, bylo nástrojem toho jeho tříbení, toho očišťování. Víme dobře, že těsně před tím Petr právě, nebo před letím výrokem Petr se vytahuje, nebo hodně se cítí v kramflecích silný a říká, já to zvládnu, kdyby všichni tě opustili, já ne, já s tebou půjdu klidně až na smrt. A pak stačí dost málo, aby to rychle přehodnotil. A mohli bychom říct, jo, tak nemohl pán Ježíš to nějak zařídit, aby tam nebyla ta blbá služka, která prostě ho uvedla do trapné situace, kterou nezvládže a do dneška se to potom čte při paších a v té Bibli to je, to, jak kdyby každý náš trapas byl hned v Bibli, to by bylo strašný. A no, Nechal to tam a je to pro nás důležité upozornění na to, že i některá naše selhání můžou být vlastně nějak, skoro bych řekla, bohem předzvěděná a hlavně použitá. Použitá k tomu našemu tříbení, k tomu, aby člověk zjistil, že potřebuje hospodina. Že i když chce být věrný ze všech sil, tak i k tomu být věrný potřebuje hospodina. to není výkon, který se očekává ode mě, ale mám prosit o to, aby vůbec tu věrnost byla jí schopná a tak dále v tomhle potřeboval Petr Tříbení. Ne, ne v horlivosti, ty měl dost. Ale v tom, aby se byl nějak v té pokoře, řekněme. To znamená pravdivosti o sobě. Že na něco má, na něco nemá. Bez boží milosti na ty důležité věci opravdu nemá. Takže to tam bylo hodně důležitý. A ty, až se obrátíš, posiluj své bratry. Potom... O tom tříbení je také řeč v prvním listě Petrově od 6. verše, 6. 7. verš, první kapitola 6. a 7. verš. Tam je, o tom, že, tam je řeč o tom, že je potřeba projít rozmanitými zármutkem, zármutkem rozmanitých zkoušek, aby se pravost nebo rizost naší víry, cenější než zlato, které se také tříbí v ohni, prokázala k naší chvále, tak se to tam říká. Takže je potřeba projít zármutkem rozmanitých zkoušek, aby se rizost naší víry, která je je potřeba jí dříbit, tak jako zlato se tříbí v ohni, prokázala k naší chvále. Takový zajímavý. Jinde, jinde písmo mluví spíš v té souvislosti, že aby se rozářila víc boží sláva na nás, ale tady je řeč i o tom, aby se rozářila vlastně ta boží sláva na nás. Kvůli tomu musíme procházet těma zkouškama. Pak je tam řeč v písmu také vícekrát o. Řekněme, kolektivním tříbení, můžeme říct, kolektivní krizi. Jedním z takových důležitých míst a pro mě zase velmi pozbudivých mockrát v životě je Deuteronomium 8. Nebo a tak nějak 8. kapitola. Zkuste se na to podívat někdy, možná zvlášť, když prožíváte nějakou těžkost, ten text je hrozně hutný a moc vás pozvedne. Tam je o tom, jak člověk, hospodin říká člověku, když si šel, prostě tou pouští. A, Víš, že tvá noha tam neotekla, že prostě i tam v té v strašné poušti, kde tam byly ty hadí a to všechno, tak já jsem byl s tebou, já jsem tě tam provázel. A to všechno tam vysvětluje, to všechno se stalo proto, aby až dojdeš do té země zaslíbené, a až se rozmnoží tvá sáda a ty zahrady a prostě potomci a všechno bude zase fungovat a bude hojnost všeho, tak aby si s náhodou neklepal na rameno a neřekl si, že aha, tohohle blahobytu jsem se domohl svým prostě umem nebo svou zbožností nebo pro svý úžasný, pro úžasný schopnosti mě takhle pán Bůh požehnal. Je hodně důležitý zase vidět, že dokonce i kolektivní krize, což byl exodus, celý ten východ, se ptá, dopouští pán kvůli tomu tříbení. Říkal jsem si, mohl to možná zařídit jinak, ne? Ten východ, když už tam mohl takový veliký divy dělat před, těmi, před tím faraonem, tak nemohl i ten východ z toho Egypta do té zaslíbené, do té zaslíbené země pán Bůh zařídit nějak jinak. Třeba dneska mě napadlo ve vlaku takový velkoplošný létající koberec, na který by se celý ten národ to a i s tím dobytkem a s těmi vozy, protože to muselo být náročný, v jestli jste byli někdy v té poušti. I když ta izraelská třeba není taková úplně výsčitá, ale stejně jako když jsme tu techniku, co měli tenkrát, tak muselo to být náročný. Nemohlo to být nějak elegantně, to, to přejítí do té zaslíbené země mohlo a nemohlo. Nemohlo kvůli tomu, že by právě nebylo tam to tříbení, které bylo vlastně nějak nutné. Nějak nutné na to, aby proto do dneška vlastně celý to paradigma exodu, nebo je to takový vzorec, celý, celá ta cesta do zaslíbené země je jako kdyby vzorec cesty každého křesťana. my taky vlastně potřebujeme projít lec jakou pouští, zakusit lec jaký pokušení protivenství a v některých dokonce nevopsát, a zase dělat pokání a tak dále, abychom vlastně, aby se v nás utvořila ta mentalita božích dětí. Protože o tom mluví písmo na mnoha místech, že už jsme boží děti, ale vlastně ještě se jimi máme stát. Už je v nás nový člověk, ale zároveň máme sléka člověka starého. Prostě takové to, co teologové řeknou výrazem, již ano a ještě ne. Je tady napětí mezi tím, co už jsme z boží milosti a čím se ještě máme stát, že máme dorůstat do té plné podoby Kristovi. Tohle se děje i skrze zkoušky a protivenství. A skoro bych si troufla říct, jako nejenom skrze zkoušky a protivenství, ale možná ty zkoušky a protivenství jsou privilegované místo toho našeho růstu, toho našeho tříbení a očišťování. Byť bychom většinou, kdyby se nás někdo ptal na názor, taková období vystřihli z našeho života. Nejraději bychom, aby jich bylo co nejmíň, a kdyby se nás někdo ptal, jakou cestou chceme jít, tak bychom vždycky jako tohle vystřihovali. A je škoda, že někdo si ale myslí, že dokonce právě když prochází něčím takovým nebo procházel, že jsou to oblasti jeho života, období jeho života, které jsou jako ke skartaci. Takový něco jako černý díry, který, kde se nic nedělo pořádného, kterých právě je potřeba mít co nejméně, aby jsme byli lidi boží, abychom nesli ovoce. Není to úplně pravda. Ve světle těchto biblických míst ve světle té nauky o nesení kříže není to úplně pravda. Není pravda ani ten opak, že celý náš život by měla být jedna velká křížová cesta. Tohle není pravda. I ani Ježíš vlastně tady nešel s tím křížem na ramenou prostě od narození až do konce, jo, tak ne, nezmíme to předimenzovat. Ale je to důležitá oblast našeho křesťanského života, velmi důležitá. A nejde ji vystříhnout, i když říkám podvědomně, někdy máme pocit, že žijeme pořádně křesťansky v dobách, kdy se nedějou ty zkoušky, kdy se neděje tohleto tříbení. A to je možná škoda, jo, protože sami se potom deptáme, nebo máme pocit, že jsme nějaká kategorie B nebo C, nebo takový křesťané trošku na, na odpad protože máme třeba těch období náročných nějak moc, nebo se nám to nějak kupí, jak zpívá Marek Eben. Taková kolektivní krize, že jo, tenkrát to byl teda ten exodus, ale vítě a, a ty vojska faraonovy v patách a, a, hadi a tak dál. Dneska klidně můžeme říct, že to je třeba ten náš bratr Koronáč. A tím vůbec si nemyslím, že ho poslal pán Bůh, obecně vůbec, jako on ty zkoušky na nás neposílá, spíše umí využít. Spíše umí využít. Ale samozřejmě záleží na nás, jak se k tomu postavíme, jestli tato krize, která tady je dneska a zřejmě ještě chvilku bude, jestli ji použijeme vlastně k dobrýmu, jestli pomůže k našemu tříbení a zrání, anebo jenom tak zase to bude něco vystříženého v našich životech a s pocitem, že kvůli tomu jsme nemohli křesťansky zrát a kvůli tomu nemohl být festival United a kvůli tomu nemohlo být kdo ví co a tím pádem se nikdo nemůže divit, že tady je období nějaké stagnace. Jo, může to být úplně jinak. Ta krize je vždycky výzvou. Je výzvou k tomu tříbení, aby jsme se podívali, na čem, na čem stojí naše víra. Typicky třeba teď ten koronáč, který trošičku vlastně Otřásl naší existenci v tom, že nám zbořil to institucionální křesťanství, nebo ono ho nezbořil úplně, ale ne, neumožnil nám, abychom naskočili na to, co se žije společně, nebo ne tak často, ne v takové houšce, jak jsme byli zvyklí. A každý musel trošičku víc hledat ty kořeny své vlastní víry, té osobní, té, kterou žije ve svém pokojíku, řekněme. Jo. To, tohle, myslím, že je určitě minimálně je jeden, jeden, jedno z takových ovocí ta celé té krize který někdo využil, někdo míň, někdo se úplně rozpliznul, někdo se úplně odpojil od hospodina, když ho teda nenesl zbor, nenesla ho farnost, nenesli ho společný nějaký slavení nebo chvály. Takže ještě to zhrnu, to tříbení a očišťování, nejde o to vyrábět si utrpení, ale s vírou, nadějí a láskou trpělivě snášet protivenství a zkoušky, které život přináší. Nejde o to si je vyrábět. To bychom byli masochisti, to bychom byli nějaký v takovém postoji divného trpitelství. A někdy se to taky v církvích nosí, je to někdy vidět, nebo spíš u nějakých speciálních lidí. A vždycky, vždycky to nesení kříže by mělo být ve světle radostné zvěsti a hlavně ve světle toho, co nám Kristus tou svou smrtí na kříži vydobil. A to je to dědictví nepomítelné, dědictví neposkvrněné, jak říká písmo právě ten první list Petru v první kapitole mluví o tom dědictví nehynoucí. A ve světle tohoto dědictví, i když procházíme těmi zkouškami, tak už teďko jásáme a radujeme se, protože vidíme tu perspektivu, že to přinese dobré ovoce v našich životech, že to přinese nádherný dědictví, že je to nutný průchod něčím, tak jako když se třeba rodí dítě a cítí se stísněně, Velku by se mu mohlo zdát, že v tom lůně matky to bylo mnohem lepší, ale musí vlastně tím projít, aby se dostalo do úplně jiného prostoru, aby vlastně mohlo žít plně svůj život. Což ten moment mu nemusí vůbec připadat, když se tam někde mačká. Rozumíte? To takhle podobně působí zkoušky v našem životě. Je to průchod někam a je dost důležitý, abychom je žili nějak tak ruku v ruce s Ježíšem, drželi se ho a využili opravdu jeho milosti, kterou on dává. On nás nenechá na té cestě samotný, aby to právě přineslo ovoce dobrý, aby to přineslo ovoce větší lásky, zralosti v něm, větší autentičnosti. To snad můžu říct už teď, ovocem toho nesení kříže a vůbec každé krize v našem životě můžeme jmenovat asi vícero, vícero těch plodů, ale takové dvě věci mě napadnou vždycky okamžitě. Ovocem bývá větší pokora, a to, jak jsem říkala, ta pravdivost, pravdivý pohled na sebe ve smyslu v tom vztahu s Bohem. Kdo jsem já a kdo je on. Není to sebeponižování, není to říkám nějaký zašlapání se do prachu, ale pravdivý pohled na sebe. A pokora v Evangeliu je strašně důležitá proto, abychom vůbec měli jak řekněme, tu nádobu na boží milosrdenství. Když nemáme pokorné srdce, to chudé srdce, tak vlastně nejsme schopni přijímat tu radost Evangelia, nejsme schopni přijmout milost Evangelia. Proto je to vlastně tohle ovoce krizí tak důležitý. Odvírá nás obrovským milostem. Ně někdy proto říkám, je tak cený projít si něčím těžkým, co nás trošičku jako přisrazí, ale odevře nás to tomu, že já na to nemám od tebe chci tu milost. Jak pro svou službu, tak pro svůj život, pro svou rodinu, pro všechno. Rozumíte? Pro všechno. A druhý takový základní ovoce, řekněme, evangelní, je milosedenství. Možná jste to zažili, možná ne, ale většinou, když si člověk projde něčím těžkým, tak má úplně jiný pochopení pro lidi kolem sebe, kteří si procházejí něčím těžkým. Jsem slyšela, že někdo říkal, když vidíš někoho, jak je úplně na nose, tak se tak si do něho nekopni hned, ale zamysli se nad tím, kolika bitvama možná už prošel. Kolik bitev má za sebou, což ví jenom hospodin. A člověk, který si sám prošel nějakou těžkostí, který si sám prošel, já nevím, tím, že v manželství, který jinak docela dobrý, tak se zamiloval do někoho a musel se s tím rvát a, jo, a řešit si prostě svou věrnost a tak dále. Kdo si prošel tím, že ztratil práci a byl úplně v depresi z toho a taky nedokázal úplně děkovat hospodinu a douvěřovat mu a docela se v tom motal. Prostě kdo si zažil nemoc, v který najednou taky mu bylo prostě těžko a nevěděl si s tím rady a nevěděl, jak to skloubit se svou teologií. Takový lidé, když si projdou tou zkouškou dobře, když si projdou tak, že se odevřou boží milosti, tak potom jsou milosrdnější. Mají úplně jiný dár pozbudit druhý, kteří taky se trápí v nějakých zkouškách. Úplně jiný pochopení ne tak snadno budou odsuzovat někoho, kdo teda leží na tom nose nebo se zrovna potácí nebo někde trošku bloudí. A to všechno, a zase milosedenství prostě je to, já bych řekla, to je to je to, v čem máme být pánu podobní že milostrdenství je jiná tvář boží lásky, ta, která se setkává s lidskou bídou. Takže jestli máme být bohu podobní, máme být k obrazu božímu, tak především v lásce a můžeme to říct vlastně tady v tom pozemské realitě v milostrdenství. Proto je to tak strašně, tak strašně závažný, aby tohle ovoce v našem životě rostlo a vlastně se klubalo v našich srdcích. Můžete se ještě podívat potom doma třeba, kdo tom, že všichni mají Bibli, někteří mají i tady na list židům, kde se mluví o těch mužích, jak tou vírou překonávali různá úskalí a právě různé těžkosti životní. Je to jedenáctá kapitola velice známá. A tam mě zaujal, zaujalo pár veršů, který mluví o Mojžíšovi. Je to od 25. verše. Židům 11, 25 až 27. Tam je řečeno o tom Mojžíšovi, že vlastně Kvůli tomu, aby mohl opravdu být pod bok po boku toho oporvo, opovrhovaného božího lidu, aby mohl znášet příkoří s božím lidem, tak se vzdal vlastně toho nobl postavení u té faraonovy dcery. On mohl být tam princem, že egyptským. A on tohle vlastně vyměnil, řeklo by se, velmi nevýhodně za to, aby mohl snášet příkoří s božím lidem. Vlastně za to, řekněme, nesení kříže toho srku. Potom dál. Kristovo pohanění. Říká, že cenil si Kristovo pohanění víc než všech pokladů Egypta. To člověk čumí, teda. To Kristovo pohanění, ten kříž si cenil víc než všech pokladů Egypta. A pak je tam ale řečeno něco důležitého, že to všechno se dělo ve světle budoucí odplaty, ve světle té slávy, která z Krista má přijít. A Dokonce je tam i řečeno v tom posledním veršíku, jakým způsobem vlastně nesl tenhle svůj pomyslný kříž. On to takhle určitě nemohl ještě nazvat, jakým způsobem ani se nebál toho hněvu faraona stál pevně, jako by viděl neviditelného. Stál pevně, jako by viděl neviditelného. Vlastně tu, tu těžkou situaci, do které se dostal, nejenom unesl, ale mohli nějak zhodnotit, mohli mohla přinést plody, proto, že se držel pána jako klíště, držel se toho neviditelného po svém boku, opíral se o neviditelného a proto mohl zvládnout ty protivenství, kterýma procházel. On je nezvládl bezchybně, to stačí si číst ten příběh. Zase tam třeba po jeho cestě bylo spousta selhání. A i, i ta selhání zřejmě působila směrem k tomu, aby z něj byl ten boží muž, který ho si Bůh vyhlídl a který měl vlastně doprovodit nebo vyvést teda boží lid z Egypta. Takže to všechno bylo důležité na té jeho cestě zrání, to všechno, co prožíval. Říkala jsem, že nesení kříže má i výkupnou hodnotu, to je druhá taková parketa, když mluvíme o tohle téma, že v listě Kolosanům, té první kapitole, 24. verši, říká Apoštol Pavel, proto se raduji, že nyní trpím za vás. A doplňuji, co zbývá v utrpení Kristových. To je takový záhadný výrok, jako kdyby utrpení Kristovo, ta jeho oběť nebyla už dokonalá a jednou provždy. Je bylo by potřeba něco do ní doplňovat. Myslím si, že to lze vysvětlit tím, že v křtem jsme byli naroubováni do Ježíše Krista a skutečně máme podíl na všem, co je jeho. Na jeho poslání, ale i na té cestě kříže to se říká na mnoha místech písmu, podíl na jeho utrpeních. Tím, že patříme k němu, my, jsme, my nejsme jako jenom jeho učedníci nebo jenom jeho děti, my jsme naroubováni, my jsme srostlí s ním. My jdeme vlastně tou samou cestou, my prožíváme ten samý osud a proto také můžeme nést to samé požehnání, tohle ovoce. Všechno jenom v jeho jménu, pochopitelně. A to v jeho jménu znamená právě to, že jsme, říkám, srostlí s ním, vštípení, vroubování v něho. To není jako jenom příslušnost nějaká, že máme nějaký průkazky, že k němu patříme. Nebo se ověsíme právě těmi přízvěšky. A potom tady je to zajímavé, co říká i Apoštol Pavel, co v některých tradicích se, církevních se zúraznuje víc a v některých mnohem míň, že i to těžké, co prožíváme, naše utrpení, to, který nemůžeme odstranit nebo ho nemůžeme odstranit hned, se může zhodnotit. Se může zhodnotit tím, když ho nabídneme jako oběť pánu. Ruku v ruce s Ježíše, musí to být ve spojení s ním a ono naje, přináší potom ovoce, tak jako třeba přímluvná modlitba. Má velikou hodnotu v očích božích, tak jako přímluvná modlitba. Je to něco jako, když vezmete nějaký polínko a přihodíte ho do ohně, aby se víc rozhořel. Tohle je vlastně, bych řekla, taky velmi dobrá zpráva při, nějak, při tom pohledu na kříž, protože jinak a v mnoha náboženstvích je to tak, že utrpení nemá žádnou hodnotu. Že vlastně jde jako kdyby je to odpad života. Je to něco, co nám brání v životu. Když to v křesťanství máme čeho se chytit, aby to těžké, co nemůžeme odstranit, jakože jsme povoláni taky odstraňovat utrpení a jít naproti různé lidské bídě, ale to, co nemůžeme odstranit, a jakože toho je pořád tak můžeme Bohu nabídnout. Můžeme to nabídnout jako oběť. A ono se z toho vyzáří milost, vyzáří se z toho láska. Ta láska má tu hodnotu, ne to trápení samo o sobě. Láska má tu hodnotu. Ale známe to třeba už i z pohádek, že, nebo z našeho normálního života, je úplně něco jiného říct někomu, mám tě rád nad zmrzlinovým pohárem, když tam hraje příjemná hudba, je vám fajn. A je něco jiného, kvůli tomu druhý jít přes hory a doly a hrvát se s drakem a, a takhle projevit tu lásku, rozumíte? Něco podobného se děje, když my projevujeme Bohu lásku a druhým lásku uprostřed toho utrpení. Když projevujeme pánu důvěru a víru uprostřed toho utrpení. Když vyznáváme naději v něho uprostřed toho utrpení, tak to má najednou úplně jinou hodnotu. A ta láska má tu cenu té devizi. To je to jediný víme, co zůstává, až všechno pomine. Až i víra pomine, láska zůstává. Proto to má i hodnotu, řekněme, jakýsi devízy, jakéhosi v uvozovkách platidla, kdy to můžeme přihodit jako přímluvnou modlitbu za naše blízky. Mně v tomhle, já jsem ráda, že to takhle je v teologii možné, protože jinak by tři čtvrtě našich životů, říkám, šlo do černé díry, jako něco nevyřešeného, něco k ničemu zkušenosti, které prostě nám vlastně říkám brání v plném životě a ne, neumožňují nám i dopředu a neumožňují nám milovat Boha a bližního. Naštěstí to takhle není. Mám ráda takovou knížečku malou jednoho vietnamského biskupa, který byl, který byl, jsou to jeho zkušenosti z asi 13-letého vězněný, z čehož byl asi 9 let jenom na samotce. V šilených těch táborech ve Větnamu. Byl zavřený roku 1975 a od té doby teda to se tehlo. Později se potom, když se vrátil, tak mu po nějaké návštěvě Říma už zakázali vrátit se do Větnamu, takže dožil, dožil, v Římě nakonec a teď už má takzvaný proces blahořečení s nimi. Jmenoval se uh, Fr František Xaver Nguyen Van Thuan. <francouzik zavír> tak tenhle ten biskup opravdu jako svatého života napsal ty svoje zkušenosti z toho vězení, které jsou úplně vlastně úžasné a řekla bych, zhrnujou nádherně tady to, co jsem říkala, jak i skrz něco strašně těžkého, skrz takový tříbení až jako na hraně únosnosti, může pán přinést dobrý, dobrý ovoce v jeho srdci, ale taky pro lidi kolem něj. I když to všechno bylo úplně jinak, než si to mládí představoval byl velice nadaný, jezdil po různých konferencích, měl kvetoucí diecezi, plný církevní školy, plný semináře bohoslovců, který se připravovali na kněžství a, a z tohohle najednou ze dne na den se ocitl prostě v temnotce a nevěděl, jak dlouho to bude trvat, jestli vůbec vyjde živý, co tam má vůbec dělat, jak to pán Bůh s ním myslí. A naučil se, naučil se tohle tříbení zhodnotit vlastně, zhodnotit ho pomaloučku v dialogu s pánem, pochopil klíč k tomu, jak tuhle novou zkušenost uchopit, aby přinesla ovoce. Ta knížečka se jmenuje Svoboden ve víře. Svoboden ve víře. Takovou divnou obálku a tohle, ale ten obsah je velmi cený. Tím končím. A přeju sobě i nám, aby to nesení kříže, neříkám, byla oblíbená disciplína naše, ale abychom nějak pochopili, jak je to úžasný nástroj a ve světle té slávy, kterou pán chystá pro nás i pro svět kolem nás, ve světle té slávy jsme ty kříže tak snadno nezahazovali, jo? nebo nenechali tyhle milosti proplout nevyužitý, milosti těch různých zkoušek protivenstvích toho obtížného v našich životech.